kde ji mám? Kde je ta černá tečka? Tak to. Já chci vědět, kde je ta černá tečka. Na nose. Ale kde? Hej, tady je. Ty jo. Je? Hej, tady je. Ne, tady. Ne. Tak kde je? Tady. Já už brečím, to se nedá. Ale co? Kde je? Tady, mami. Ne. Kde je? Ajko. Kde je ta černá tečka? Počkej. Mobil to nevidím. Tady. A já ji tady vidím někde. Hej, už je pryč, jo? Ne. Ale co, už to vypni. Tady je. Už tam není. Už tam není. Maj, šikovná.